Ahoj, Maxi typáci. Konečně už nám začalo letní počasí a s letním počasím se nám chýlí soutěže, fotbalové soutěže ke konci. Napínavý je to všude, teda skoro všude, někde už je rozhodnuto. Kde není, tak je Česká liga. Slávie měla na dosah titul, má ho furt ještě ve své moci, ale díky té remíze s Duklou si to výrazně zkomplikovala, mohla odskočit na 4 body. Takhle jsou to jenom 2 body a znamená to, že v Boleslavi bude muset vyhrát. Pokud by remizovala, tak jí po očekávané výhře Plzně v Brně Viktorka dotáhne. A jelikož má lepší vzájemný zápas, tak už to bude mít ve svých rukou a v posledním kole si to zřejmě na domácím trávníku nenechá ujít. To znamená, Slavia hraje rozhodující zápas o titul v Mladé Boleslavi a musí vyhrát, pokud myslí na titul. A to si myslím, že se jí nepovede. I proto, že Boleslav hraje neuvěřitelně uvolněně. Teď to potvrdila v Plzni, kde vedla už 3-0, nakonec zápas ztratila, respektive dotáhla do remízy, ale rozhodně předvedla velmi kvalitní výkon a proti Slávii bude mít velkou motivaci jí o titul připravit. To znamená, já si skoro myslím, že se jí to povede, že Slávie v Boleslavi nevyhraje, vidím to na remízu a logicky tuším, že Plzeň svůj zápas zvládne a vyhraje a po tom 29. kole to bude na stejno a bude se rozhodovat v tom kole posledním. Ještě bych k tomu připojil samozřejmě tip ze španělské ligy, kde to je o trošku jednodušší. Real Madrid sice je druhý na skóre i na vzájemný zápas, ale má zápas k dobru. Ve středu hraje Celta Vigo, kde si myslím, že minimálně bod vyválčí, ale já si myslím, že tam vyhraje a udělá zásadní krok k tomu, aby se konečně dostal k titulu. A sice hraje ten poslední zápas venku v Malaze, ale stačí mu udělat z těch 2 zápasů 4 body a to myslím, že Real Madrid zvládne. Barcelona už hraje pouze jediné utkání doma s Eibarem, které vyhraje, ale na titul stačit nebude. Takže Maxi tipáci, sázejte, fanděte a vyhrávejte.